Přáteličkové, máme tady krásného mozartička srdíčkového, chlapáčka úžasného. A já jenom zavřu dveře, protože už se nám tady propašovala topinka, což ještě jde, ale horší by to bylo, kdyby se propašoval Lojzíček, ten by tu udělal čoromoru. Tak, přátelé, mozartíček srdíčkový, krásně si tady zvykl na tuhle skupinku. Já jsem trošičku měla obavy, protože tady máme kocourka, takového už pardálka, dědečka, brumbálka, on je nekastrovaný a tak dál. Ale sedlo si to tady, sedlo si to, kluci po sobě nejdou. Měla jsem lehké obavy, ale dopadlo to dobře. Skončilo to jednou tlapkou, kterou dal brumbálek vlastně mozartíkovi a dobrý, jedeme dál, doufejme, že to vydrží. Tím, že mozartíček se nám vrátil do útulku, měl v novém domově epileptické záchvaty, tady je nemá. Nepopírám, že je mít nemůže, my se ale držíme se krásně a on se nám vrátil v takovém stavu, kde opravdu byl selhaný na ledvinách, podchlazený, zánět v tělíčku, rýma a tak dále. A ono vždycky, když se spustí jedno, tak se spouští další. Paničkové docházely na veterinu, tam nemůžu říct půl slova. Ale nakonec jsme se dohodli, že kocourek u nás zůstane, protože v životě páničku se toho mnohé změnilo a tak dále. A kocourek zůstane u nás, my ho vypozorujeme, když bude všechno v pořádku, tak věřím, že takovýhle chlapík, úžasný, náramný, najde nový domov v bytových podmínkách. Je to hodné zvířátko, on ani nemuknul, když jsme ho tady začleňovali, ani nesiknul. Úžasný, krásný týpeček to je. Takže přátelé, abyste věděli, že mozartík se má fajn, už ho budete pravidelně vídat na bazárcích a budem doufat, že všechno bude dobrý a že zkrátka bude v pořádku a že to tak půjde dál, tak jak je to teď. Tak jo, čaute, mějte se. Naschledanou.